Když se řekne Austrálie, většina lidí si představí jedno. Smrtelně nebezpečná zvířata. A není jich málo. Hadi, žraloci, krokodýly. A my jsme se rozhodli vydat hledat to nejnebezpečnější. Vítejte v Austrálii, v zemi s divokou přírodou, nekonečnými plážemi, dlouhými vzdálenostmi a zvířaty, které jinde ve světě nenajdete. Společně objevíme neobjevené, vyzkoušíme nevyzkoušené a uvidíme neviděné. Pojďte se s námi společně podívat na naši dobrodružnou jízdu. A k tomu potřebujeme správné auto. Tohle je Jeep Cherokee Trailhawk. 3,2 litrový šestiválec s výkonem 271 koní. Vypadá sice jako SUV, ale ze spodu má šusplech, má paket do terénu a má redukční převodovku a uzávěrku zadního diferenciálu, takže doufáme, že nám na cestách poslouží. Koupili jsme tam AT-čkový pneumatiky do terénu a roof tent, střešní stan na naše dobrodružství, takže doufáme, že nám to bude nějakou dobu fungovat. Dámy a pánové, v dnešní show uvidíte. Budem koukat na vodu. Krocaný útok. Budem koukat na mě. Podíváme se na motor. Budem koukat na krávu. Pojedem po cestě. To rozbitý. Tak můžeš popsat, co se nám stalo? To rozbitý. Začalo se nám kouřit z auta. Tak jsme ho nechali vychladnout. Přišli jsme k němu, viděli jsme kapky pod autem, tak jsme to zkontrolovali. Není to nic hroznýho, jenom byla vypojená hadice tady, ale vytekla teda všechna chladící kapalina. No, takže jsme A museli... potřebujeme to nějak zatáhnout, těsnit, aby... A zrovna, jak zafixovat. to Alda otevřel, tak se na něj vykakal ptáček, tady jsou ještě zbytky. Takže si musel převlít celý svetr. S sebou vezmu náhradní tričko. A myslím, že rovnou navštíví sprchu, jak dojdeme domů. Ale vypadalo to děsivě. A děsně to smrdělo. Ale už je to dobrý. No ale dobrý to nebylo. Na dálnici mi zase vytekla voda, začalo to kouřit, přehřívat se a zůstal jsem stát. Děsivý krocan přichází. To tam nedáme. Včera jsme měli trošku problém s přehříváním. Dneska jsme to odzdušnili a snad to bude fungovat. No a skutečně to zatím fungovalo. Že jedeme k vodopádu. Jedeme k vodopádům. A kamže to jedeme? K vodopádům! Počkat, proč couváš? Jedeme s Kratkou, pánové. Je to sice dál, ale za to horší cesta. Konečně jsme dorazili na místo. Vodopád je sice menší, ale za to jezírko, do kterého se vlévá, bylo fakt pěkný. Rozhodně byste se sem, dámy a pánové, měli přijet podívat. Letenky jsou už jenom za 16 000. A vy strávíte pouze 2 nebo 3 dny v letadle. To za tento výhled stojí. Vodopád měří skoro 1,5 metru. Říkáme mu čůrek.
A jsme zase na cestě po deštném pralese. Dáme si párečku. Párečky. Párečky. A jedeme dál. Cestou, necestou. Polem, nepolem. Pralesem, nepralesem. Ale, co je to za dým? To jsou jenom horký brzdy. No hele, a kam jdeme teďka? Tadam. Nebezpečný les. Prales. Tady to vypadá jako v zoo. Taky jsme v divočině. Navíc si tady člověk musí dávat pozor, aby nešlápl na hada, protože ty kořeny se podobají a dají se lehce splést. A on se tam může schovávat, sledovat vás. Většinou jsou plaší, ale občas je člověk přehlídne. Přesně tak. A takovej hnědej had neboli brown snake, ten je tady jeden z nejjedovatějších. A jeden z nejjedovatějších na světě. No a tak jedeme dál. Museli jsme se vrátit zpátky a vyrazit dál na cestu. No a když se snažíme vybloudit z lesa, Pralesa. tak trošičku zabloudíme. Všude jenom stromy, kdo má poznat, jaká cesta je ta správná. A proč se nepodíváš na navigaci? No ale já v deštném pralese vůbec nemám signál. V celé Austrálii je na prd signál a v deštném pralese už vůbec. Ale nakonec jsme vybloudili. Může si říct prd. Prd se může říct. Trošičku problém s chlazením. Praskla nám hadice, tu jsme opravili, to nefungovalo, opravili jsme ji znova, nebo jsem opravil, to už fungovalo, rozbilo se víčko, tekla chladící kapalina znovu, opravil jsem víčko, expanzní nádrže, což bylo už ale cestou za dobrodružstvím, a tak se to jaksi nestihlo plně odzdušnit. A to jsem odzdušnil ráno a koukám, že už ta teplota jde zase nahoru. Já jsem doufal, že už to bude vyřešený. Ale jak uvidíme. Jestli nás to někde nechá. Pán na parkovišti nám říkal, že ať prodáme Jeep a koupíme si Toyotu. Kamarád má Toyotu a vyměňoval tam teďka motor a říkal, ať si necháme Jeep a nekupujeme si Toyotu. Kam to jedeme teďka? Teď se jedeme ubytovat. Já vlastně ani nevím kam. Jedeme do malého historického města Kilcoy. Tohle město má však temnou minulost, která je připomínána dodnes. Raná historie osídlování Kilcoy je poznamenána tragédií známou jako Kilcoyský masakr. V roce 1842 po konfliktech s domorodci měli osadníci otrávit mouku, kterou domorodci následně snědli. Tato událost vedla k úmrtí desítek domorodých obyvatel a je dodnes připomínána jako temná kapitola místní historie. Je to jeden z prvních zdokumentovaných masakrů domorodců v Queenslandu. Ale byly tam hezký záchody. Ano. A teplý sprchy zdarma. A co to teď děláš? No přece suším stán. Ono pršelo? Nepršelo. Ale jak tam spíme, tak tam kondenzuje voda, takže je mokrej zevnitř. A zvenku, protože padá rosa. Tak je potřeba vysušit, aby nám nesplasnivěl. To byla ale doba. V návodu psali 5 minut. Tak cože to je, Aldo? Záchod do kostela. Se tam vykakat a zrovna se pomodlí. Ano. A tak oni tam Kakáš nemají a kříže, tam pomodlí. jsou nějaký jiný ornamenty, ale jak jsme projížděli kolem, tak to vypadalo, že jsou to kříže. Nejsou. Tak. Můžeme jít. No tady je to pěkný. Co to je za jezero? To je jezero Wivenhoe. Doufám, že to vyslovuju správně.
Ty neumíš aboriginsky? Místní ale mluví anglicky. Jo, spíš australsky. Fédinku. Co to je? No přece pravda, opravdu, fakt. V australské angličtině. To je zvláštní, ale mě taky teda napadá jeden. Godonia. A tohle je zase co? Dobrá práce. No, a co třeba? A mozí znáš? No jasně, ti se přece odhání tak, že použiješ mozí sprej. No jasně, moskýto, komáři a tak. A mekaz znáš? To bude mekáč, to je jak u nás. Co to kuchtíte, pane? No, hrášek. Mm. Potřebovali jsme něco do chladničky, aby nám vydržely páričky chlaziny. Tak jsme vzali mražený hrášek. No a teď se ho potřebujeme zbavit. Tak z něho uděláme nějakou... Tam je tam i cibulka. A co pak máme tady hly? Zkusíme z toho udělat kašu. A kam jedem teď? Teďka projíždíme městečkem Esk, ale už je příliš pozdě. Tak to jo, takže se jedem ubytovat dřív, než bude tma. A je. Už je tma. Takže zase stavím stan po tmě. Tak snad tam zase nenarazíme na nějakého pavouka jako minule. Byl schovaný pod stanem. Neboj. A je čas na večeři. Kdo bude vařit? No já ti něco uvařím. A co budeš vařit? Špízy a cukety. Co to tam cupitá? To je posum, neboli kusu liščí česky. Je to australský vačnatec. Je to nebezpečný? Není, ale v noci to dělá strašidelný zvuky. A je ráno a nás nic nesežralo. A co teď? Teď přece budu balit stán. Taková klasická ranní rutina. To jo, už mě to nebaví. Další část jsme si prošli pěšky. Bylo to tady fakt pěkný, akorát nevím, jak se to jmenuje. Nacházíme se teď v Národním parku de Aguilar. Je tady moc pěkná procházka okolo řeky se zastávkama a vyhlídkama. Písečné ostrůvky, kaskády vody a vodopád. Pozor na tom písku, můžou se tam vyhřívat hadi. No hady jsem sice neviděl, ale viděl jsem 2 motýly. Byly nebezpeční? Utek jsem. Jak hrdinské. Děkuji. Motýly tedy nebezpeční nejsou, ale co tu můžete najít, tak jsou tu černí hadi, neboli black snakes. No tak toho černýho hada jsem ale neviděl. Já taky ne, za to jsem viděla zelenýho, který se před náma schoval ve křoví. Jdem hledat hezké místo, kde si dáme oběd. Avšak cestou tam nás překvapil déšť, takže z toho sešlo. Tak on to nebyl jenom déšť. Ono sněžilo v Austrálii. Nebo možná kroupy, to uvidíme. To jsou kroupy asi. Byly kroupy nebo sníh? Zastav tady někde. Kroupy. Mrzlý.
Když já tady změním teďka teplotu na sedadle nebo na místě spolujezdce, tak se to mění na tom displeji křížem. A jsme zase na cestě za tím nebezpečným zvířetem. Budeme teď projíždět velkými farmami. A tam bychom ho měli najít. A co je to za zvíře? Překvapivě to nejsou ani hadi, pavouci, krokodýly, žraloci a podobně, ale jsou to právě krávy. Manipulace s těžkými a velkými zvířaty způsobí často zranění a někdy i dost vážný. Vůbec tomu nepomáhá i fakt, že často mívají dlouhé a špičaté rohy. Takže pozor, když krávu uvidíte někde venku, má totiž přes půl tuny. Věděli jste, že Austrálie chová více než 20 milionů kusů skotu a že v Queenslandu najdete skoro polovinu z celého australského stáda? Tento hovězí gigant má roční hodnotu přes 1,2 miliardy dolarů z pouhého vývozu. A teď to nejlepší. Farma Glenrock je tak obrovská, že tam pastva probíhá už od roku 1850. Má nějakých 6300 hektarů. Na této farmě se chovají dokonce brahmanští víci, kteří jsou tak odolní, že jim nevadí vysoké teploty ani klíšťata. Představte si, jak se na jedné obří farmě kloubí moderní přístupy se staletou tradicí. Večery já vařím a Zuzka se věnuje kozám. Ale výhled při tom vaření je fakt moc pěkný. A co to vaříš? Vepřový párečky? Ty naštěstí ne, jenom vajíčka. Připadala bych si blbě teďka dělat klobásky, když přitom koukám na salátka. Navíc nám už ty párečky došly. A jsme u přehrady Leslie Dam, která nese jméno po Patricku Leslie. První socha patří Kate Leslie, připomínce odvahy pionýrských žen. Vedle ní stojí její manžel Patrick, původem ze Skotska. Spolu s bratry sem v roce 1840 přivedl ovce a založil první usedlost na Darling Downs a stali se tak úplně prvními osadníky této oblasti. No a teď nás konečně čeká zajímavá cesta. Pojedeme přes 14 brodů. No aspoň bude nějaká sranda. Přesně tak. Ale ten první vypadá v pohodě. Ale jenom 30 cm je to značený po zpevněné cestě. No to si ještě počkej, budou tam daleko zajímavější brody. No když to zvládli tyhle auta, tak my to přece zvládneme taky, ne? Oni to možná vzdali a otočili. Myslíš? No jo. Tak já popřemýšlím, jakou brodivost máme. No a když nevidíme na dno řeky, tak nezbývá, než to zkusit. Tak pozor, ať to neutopíme. A hned v zápětí další bod. A další. Tak tohle vypadá drsněji. Koukej na toho motorkáře. No trošku mu teče do bod. Zvládneme to? Uvidíme. Vracet se určitě nebude. Tady. Doleva.
Dělají takový oblouček hezký. Tam, doprava, doprava. Dobrý, takhle jeď. Teda místem si připadám spíš jako v lodi, než v autě. Vy to projeli. No a teď si to zkusíš projet sama. Hurá do toho! Vidíš, jak ladněji jsem to zvládla? No, se šikovná. A další brod. To je v pohodě. You guys right? Yeah. Thank you very much. No worries, I'll just turn around and I'll come with you. Yeah, August. Co to po nás chtěl? No, nabídl nám pomoc, kdyby jsme náhodou uvízli, že by nás vytáhl. Říkal, že ten další brod je pěkně těžký. Připadá ti tak? Není to tak špatný, ale je hodné. Podívej, na stromě je kus podvozku. Tak pro někoho to bylo asi těžší. To jsou ty SUVčka, co jsme potkali na začátku. Zvládli jsme přebrodit a tak jsem jenom poděkoval a jeli jsme dál. Jedno se musí nechat. Je tady nádherná příroda. Hele, varování. Jo, tam píšou, že silnice může být zaplavená. No ještě, že to teď víme. To, aby jsme si dávali pozor na brody. Tohle je poslední brod, co? Ano, tenhle je poslední. Co to bylo za zvuk? To můžete slyšet moje nadšení z telátka. Ale vždyť jsou krávy nebezpečný. Nemáš strach? Z takovýho malýho v žádném případě. No a tak se nám výlet chýlí ke konci. Takže podařilo se nám nakonec najít nejnebezpečnější zvíře Austrálie. Dozvíte se za chvíli. No vlastně ne. Já se zrovna koukám na statistiky. Podle nich je to na prvním místě kůň. Průměrně za rok zabije asi 11 lidí. Samozřejmě je to úplně podobný jak u krávy, je to jenom kvůli manipulaci s něma, kvůli dostihům a tak dál. Tak dosahuje sport je určitě patří mezi ty nejnebezpečnější, myslím, co existuje, protože ten župinotinec vlastně dělá se zvířatama, který váží 500 kg a když si usmyslej, tak si můžou dělat fotky s váma. To jenom jsou to silný zvířata. Co se týče dostihu sportu, je hodně nebezpečný, hlavně překážkový a jezdím rovinový dostih, ale sám jsem měl několik úrazů, měl jsem zlomený bederní obratle, měl jsem krev na mozku, mám tady destičku v hlavě, několikrát zlomený nos, zlomenou nohu, ale určitě co se týče těch překážkových dostihů, tak tam je to horší, tam si to dá se, že člověk přímo jde. Na těch překážkách jsou tam smrtelné úrazy, zrovna je to 2 roky zpátky, můj dobrý kamarád Dominik Pastuška, bohužel podlehl v Itálii, spadl a podlehl zranění. I v zahraničí minulý rok skvělý překážkový jockey italský zemřel. Takže často se to děje, to hodně
nebezpečný sport. Koně jsou krásní i nebezpeční a nejsou v tom sami. Ať už je to kůň, kráva, krokodýl nebo váš domácí mazlíček, jedno platí vždy. Chovejme se ke zvířatům s respektem. Děkujeme, že nás provázíte naším dobrodružstvím, neboť tvorba videí není jednoduchá a je jak časově, tak finančně náročná. Budeme rádi, když nás podpoříte jakoukoliv částkou na náš bankovní účet nebo prostřednictvím QR kódu, jenž na tento účet odkazuje. Také nás můžete sledovat na Hero Hero, kde budeme dávat dodatečný obsah, který se nám nevyšel do epizod. Děkujeme. Děláme párečky. Párečky. K snídani párečky. Párečky. K obědu párečky. Párečky. K večeři Steak.